No. Teďka promýšlel. No, a se to pak nějak naučili, začali to pak hráli tam. Ale máme, tak zkuste udělat sněhuláka jednoho. No, prosím. Vem si prskavky, no, a běžte si vydělat prskavky. Chcete zapalovat, že člověk bude ho zapalovat. Ne, já mám zapalovat. To neděláš. Kam se nám pomůže? Dar máš ty. Já mám bundě, která je tam v rohu. Ti ukážu, jak se to dělá. Ty jsi se neviděla mít zvíře? Neviděla, no, že on... Ale byla. To je tak 1000 zvířat. Ne, to vypadá jak skoro jak pivo. Že jo? Když to dělám žlutý, viď? Jak už ta pěna, že jo? Já už Jo. jsem zapomněla, jestli to holka nebo kluk. Kluk Archie. Je to polí, to nejde vůbec už tlačit. Musíš dát do toho. Pardon. No to je takhle pluje, kam pluje? Tam pluje, to je nějaký divný ten. Takže pojď. Plít může plít, mám obě strany.